Ahoj, děti! Podíváme se na násobení a dělení čísly 4, 5, 10, strana 18, cvičení 1. Přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Přečteme si první výrok. K použití světel, počítače a televize potřebujeme elektrickou energii. Ano, cokoliv rozsvítíme, Tady zářivku, vysavač pustíme, tady světlo, televizi, počítač, malé světlo. Na všechno, na použití všeho potřebujeme elektrickou energii. Za elektrickou energii elektřinu se musí platit. Ano, i když to není vidět, i když ta elektřina k nám putuje neviditelně po drátech, tak je měřena a musíme za ní zaplatit. Za elektřinu zaplatíme podle toho, Kolik energie spotřebujeme? Když jsem říkal, že ji měříme, takže kolik ji spotřebujeme, tak ti, co mají rozsvíceno jenom tam, kde jsou a mají puštěné jenom to co, to, co potřebují, tak zaplatí méně. Ti, co svítí všude a všechno je puštěné, tak zaplatí více. Čili za elektřinu se platit musí. Máme to dobře. Ano, všechno je zelené, takže nad tímhle se zamyslete. A podívejte se doma, jestli někde nesvítíte zbytečně.